Krásnou sobotu, milí cestovatelé. Loskuták na výletě se ze západních Čech přesunul na Hanou. V dnešním díle vám ukážeme Olomoucký kraj a také se podíváme do Jeseníku. No a kde jinde naše putování začít, než v metropoli tohoto kraje. Olomouc je druhá největší památková rezervace u nás. Velikou chloubou je jistě barokní sloup Nejsvětější Trojice na Horním náměstí, který je od roku 2001 zapsaný mezi památky UNESCO. Pár desítek kroků odsud na severní stěně radnice vaši pozornost jistě upoutá olomoucký orloj. Jehož historie sahá až do začátku 15. století. Za návštěvu také stojí Muzeum moderního umění a arcidiecézní muzeum, jehož součástí je románský palác moravských biskupů. A nebo se můžeme jen tak procházet uličkami svého času třetího největšího města zemí České koruny. Olomouc není jenom krásné historické centrum, ale atraktivní místa jsou i v jejím blízkém okolí. Asi nejvýznamnějším poutním místem Moravy je Svatý Kopeček. Přivítá vás velkolepá barokní bazilika Navštívení Panny Marie. Význam tohoto poutního místa potrhuje i fakt, že v roce 1995 jej osobně navštívil i papež Jan Pavel II. O kousek dál najdeme zoologickou zahradu, která jako jedna z mála na světě od letošního roku provozuje vlčí safari. Výběhy s arktickými vlky můžeme pozorovat z turistického vláčku. A na druhém konci Olomouce směrem na Litovel můžeme obdivovat třeba Sluňákov. Tato přírodní galerie, teda přesněji řečeno galerie v přírodě, je celoročně volně přístupná jak pro pěší, cyklisty, dokonce maminky z kočárky anebo vozíčkáře. A přitom místní tomu říkají Sluňákov. Promiňte, Aneto, už se v tom neorientu. Kde vlastně jsme? Jsme v galerii v přírodě a Sluňákov, o kterém jste, Petře, mluvil, tak je nízkoenergetický dům, který má travnatou střechu, solární panely a v roce 2007 obdržel prestižní cenu Grand Prix architektů, ve kterém sídlí nezisková organizace, která je zároveň provozovatelem galerie v přírodě, ve které nyní stojíme. Jak vůbec vznikl tento projekt? Zatím stála myšlenka pana ředitele Michala Bartoše, který v podstatě chtěl vybudovat místo, kde bude probíhat výuka environmentálních programů pro školy. Proto téměř před 15 lety vznikl nízkoenergetický dům a později právě chtěl vybudovat přírodní galerii. A zatím stála myšlenka, že v podstatě ty programy se rozšíří i ven, kde vlastně se budou setkávat lidé jak se sebou samými, tak i s přírodou, kde se právě bude rozvíjet tady ten uctivý vztah člověka k přírodě. Takže to je vlastně hlavní myšlenka i poselství celé organizace. Dobře, a když se tady vlastně setkáme, co všechno my tady můžeme prožít? Je tady toho spousta. Jednak si můžete projít venkovní galerii, která je tvořena uměleckými díly předních českých výtvarníků. V této rajské zahradě, jejímž autorem je František Skála, můžete vidět jednak v první části klášterní zahradu a potom ve druhé části můžete vidět selské stavení. Dále je zde lesní chrám, který vytvořil Miloš Fekar. A třetí objekt je Sluneční hora Miloše Šejna, která je vyzdobená minerálními kameny a v podstatě je to takový meditativní prostor. Všechny objekty jsou vystaveny tak, aby se zde člověk setkal se všemi čtyřmi elementy, takže se zde setkáte s elementem vody, ohně, vzduchu i země a stačí se jen koukat a člověk vidí, jak to bylo myšleno. Galerie je volně přístupná, je pro všechny věkové kategorie, takže své si tady najdou i rodiče s dětmi, jednak tady máme pískoviště a velmi oblíbenou skluzavku, ale také i volnočasové aktivity pro děti, například pátrací hra, skládáte heslo a to heslo potom vede k pokladu, který si potom mohou vyzvednout u nás v informačním centru. Máme zde i ohniště Zlaté spirály, která je věnována koloběhu v přírodě a zároveň je to i ohniště, které si návštěvníci mohou u nás pronajmout a obdrží všechno potřebné k tomu, aby si tam mohli opít špekáček. Sluňákov rozhodně stojí za návštěvu, vřele vám ho doporučuju. A musím říct, že ve volné přírodě pěkně vyhládne. A tak pojedeme do Zábřehu, kde mám domluvenou vynikající sváču. Potom, co opustíme Olomouc, můžeme se ještě osvěžit v zatopené pískovně mezi Lhotou nad Moravou a Náklem. A pak vyrazit na prohlídku města Litovel, kterému se také říká Hanácké Benátky. To proto, že Litovel leží na 6 ramenech Moravy a můžeme zde vidět desítky nejrůznějších lávek, mostů a můstků. Dominantou na náměstí je radnice ze 73 metry vysokou vyhlídkovou věží.
A jako další zastávku doporučuji Loštice, které proslavily olomoucké tvarůžky. V tvarůžkové cukrárně zjistíte, že z této voňavé pochoutky se dají vyrobit i nejrůznější sladké moučníky, vdolky a dokonce i dorty nebo kremrole. Říká se, že nejenom chlebem živ je člověk, ale důležité je, co si na ten chleba namazat. Třeba nějakou výbornou zavařeninu nebo skvělou paštiku. A já právě stojím v rodinné firmě Via Delicia, kde takovéto lahůdky vyrábějí a přivítal mě majitel pan Olin. Kde jste vzal vůbec inspiraci k výrobě takových lahůdek? Inspiraci jsem vzal ve starých kuchařských knihách, kde se píše, jak dřív ti naši předkové zavařovali nebo zpracovávali přebytky v době hojnosti, to znamená v letních měsících, aby potom na tu zimu měli něco do úst. Takže vy jste vlastně navázal na takovou tradici zavařování? Určitě ano, ale vůbec takové ty myšlenkové pochody těch předků, kdy oni neměli ledničky, neměli mrazáky, takže řešili, jak vlastně prodloužit udržnost té potraviny do zimních měsíců. A to zavařování bylo takové celkem jednoduché. Co tady všechno zpracováváte? Zpracováváme plané ovoce, lesní plody, sladkovodní ryby, zvěřinu, drůbež, králíky, jehněčí maso, hovězí. Dá se říct, na co si vzpomenete? My, když si to pořídíme, tak jsem koukal, vy nemáte jediný klímek z umělé hmoty. Zavařujeme do tradičních patentních skleniček s plochou gumičkou, která se potom po vytažení ouška vlastně otevře. A ty skleničky se dají potom opakovaně používat, takže my nabízíme i odkup použitých skleniček, které tady u nás umyjeme a následně je znovu použijeme, takže dochází k té recyklaci obalu. A kde my právě stojíme? No, momentálně se nacházíme v našem paláci chutí, tedy v naší vzorkové prodejně, která zároveň funguje i tak trochu jako regionální prodejna, protože tady nabízíme i několik produktů od okolních farmářů a výrobců. Když se naši diváci za vámi vydají, můžou nakouknout do výroby nebo něco malého ochutnat? Ano, mohou. Nabízíme exkurze do výroby a zároveň i komentované ochutnávky. Já jsem si všiml, že tady máte nabíječku na elektrokolo. Jezdíte na elektrokole? Na elektrokole nejezdím, ale chtěl bych. Nicméně pro všechny elektrokolaře tady máme nádhernou cyklotrasu, takzvanou Ochutnejte Moravu na kole. My jsme na té první štaci, to znamená u nás si můžou vyzvednout mapku, kde najdou jednotlivé cílové body a kde se můžou potom zastavit a ochutnat různé produkty regionálních místních farmářů. Cyklotrasa, Ochutnej Moravu na kole, to je moc dobrý nápad. Kalorie, které naberete při degustaci na různých místech, potom v pohodě vydáte jízdou na kole. No, my jedeme ochutnat další porci olomouckého kraje. Míříme do Velkých Losin. Po cestě míjíme lázně Bludov. Teplý pramen s léčivými účinky byl využíván již pány ze Žerodína. Moderní lázně zde ale byly otevřeny až v roce 1929. Další zastávkou je město Šumperk, které je též nazýváno bránou jeseníků. Zde můžeme obdivovat krásné kostely, výstavní měšťanské domy, divadlo nebo navštívit vlastivědné muzeum. V okolí Šumperka si můžeme užít také westernové výjížďky na koních a nebo se pobavit v akvaparku. Ale to už jsme ve Velkých Losinách, které leží v malebném údolí řeky Desné. Jsou nechválně proslulé především řáděním inkvizitora Jindřicha Bobliga z Edelštatu, který v tomto kraji odstartoval v 17. století krutý hon na čarodějnice. My jsme do Velkých Losin nepřijeli kvůli této smutné historii. Navštívíme zde vyhlasnou ruční papírnu. Pane řediteli, kolik let je této ruční papírně? Tak ruční papírna vznikla přebudováním obilného mlýna na konci 16. století. Takže v letech 1591 až 1595 byla přebudovávána. Z roku 1596 máme první doložený papír s filigránem majitelů a zakladatelů rodu Žerotínů. Takže 424 roku fungujeme. No, zaplať pán Bůh za to. Vlastně ty stroje, které tady jsou používány, jaký oni měli pohon dřív? Takže celá papírna vždycky byla stavěna na vodních tocích. Takže vodní kolo a vodní energií rozvodama, které částečně ještě můžeme vidět tady po papírně, transmisema, byla energie rozvedena k jednotlivým strojům a vše bylo poháněno vodou. To vlastně bylo až do začátku
20. století, kdy se místo vodního kola zabudovala turbína a od té doby se začalo postupně elektrifikovat a jednotlivé stroje se předělávaly na elektrický pohon. Můžete nám popsat technologii výroby papíru u vás? Vlastně udržujeme ten starý evropský způsob výroby papíru, který je zhruba 1000 let starý, kde v holendrovně nameleme papírovinu. Je to vlastně len a bavlna. Někdy přidáváme do speciálních papíru ještě konopné vlákna. A odtamtud potrubím přepouštíme tady do zásobních kádí k čerpání, kde čerpači načerpou na síto, sejmou na plstěnec z ovčího rouna, následně vylisujeme, vyleze se to na vysušení, po usušení se papír musí vyhladit. Hladí se na kalandru, my máme tady stroj vlastně z roku 1883 a právě z roku 1906 je poháněný původním motorem. Tím, že děláme pro umělecké kruhy a vlastně pro mezinárodní smlouvy a diplomy tak dále, tak máme povrchově klížený papír, tak ten ještě má jednu operaci navíc, kdy se papír naklíží, vylisuje, znovu se nese na vysušení a pak následně třídíme tento papír. Tento papír projde 30 páry rukou, než opustí papírnu. No a jaký vůbec papír vyrábíte, nebo jaký formát a kde se s ním můžeme setkat? Takže vyrábíme papír od imperiálu, což je 56x76 cm až po vizitku, ručně čerpanou, každá originál. Papír vyrábíme nejvíce teda pro univerzity, vysokoškolské diplomy, setkáte se v ordinacích, doktoři na to mají ten doktorantský diplom. Ministerstvo zahraničí, senát, prezidentská kancelář, takže to je jeden okruh a pak druhý okruh je ta umělecká část, kde děláme akvarelový papír, grafický papír. No a vzhledem tomu, že jsme vyhledávaný turistický objekt, tak téměř polovinu naší produkce koupí vlastně turisté. No a když jsme u těch turistů, když sem přijedeme, můžeme teda nahlédnout do provozu, můžeme si třeba vyzkoušet vyrobit papír, je to možné? Tak samozřejmě máme tady vlastně muzeum papíru, kde vás seznámíme právě s tou historií, s vynálezem papíru v Číně, postupném přetažení vlastně tady do Evropy. Zavedeme vás do výroby, abyste fyzicky viděli všechny ty operace. No a v závěru si můžete buď nějaký výrobek koupit, anebo si můžete jít načerpat svůj vlastní papír, eventuálně vytrhnout obálku, zapečetit pečetním voskem s pečetidlem a odnesou si svůj vlastní papír, si odvezou domů. Už jsem zmínil čarodějnické procesy a ty se vztahují nejenom k velkým losinám, ale k celému tomuto kraji. No a tak by byla chyba se o nich něco nedozvědět. Než dorazíme do muzea ve městě Jeseník, můžeme se kochat chráněnou krajinou oblastí Jeseníky. Toto území je doslova prošpikováno cyklostezkami, takže na kole se dá dojet například k rozhledně u Tetřevý chaty. Odtud pak můžeme pokračovat ke zcela unikátní přečerpávací vodní elektrárně Dlouhé stráně, která je třetí největší na světě a tento technický skvost se zařadil mezi 7 největších divů České republiky. Za zdmi této vodní tvrze v tmavém vězení si připomeneme čarodějnické procesy, které probíhaly tady na Jesenicku v 17. století. Já doufám, že vy máte pro strach uděláno. Expozice muzea je opravdu působivá. Hned na začátku zhlédnete film, který zachycuje první čarodějnický případ na Jesenicku z roku 1622. Použité unikátní technologie Fox Screen, čili promítání filmu do suché mlhy. Díky tomu jste i hned vtaženi do děje. A pozor, to byl jenom začátek. Kamila, ale já se zeptám, proč vůbec vlastně ty čarodějnické procesy vznikly? V době vzniku čarodějnických procesů na Jesenicku zhořila v celé Evropě 30-letá válka. Tady v roce 1622, kdy to začíná, navíc ještě řádil dobytčí mor. A místní obyvatelstvo si nebylo schopno vysvětlit vlastně, proč je potkala taková strašná událost. A od toho to už jenom krůček k tomu, aby došlo k obvinění místních obyvatel z aplikace nějaké černé magie, nekalých paktů s ďáblem a tak dále. A na Jesenicku kolik bylo takových obětí? Přímo na Jesenicku máme doloženo 112 obětí. Bylo to 105 žen a 7 mužů. A proč bylo zrovna 105 žen a jenom 7 mužů? Tak ženy byly tehdy chápány jako osoby, které jsou těm ďábelským svodům více nakloněné a proto jich bylo obviněno a potom i souzeno více. Těch mužů bylo tak málo, v vozovkách málo, z toho důvodu, že oni se snažili bránit své příbuzné a v té době už ten moloch je potom v podstatě semlel. A jak vůbec to mučení probíhalo? Tak ten výsnech měl několik fází.
Na začátku byla obviněna nebo obviněný v podstatě naprosto standardně tázán, zdali způsobil to, z čeho byl obviněn. Samozřejmě nikdo se nepřiznal, že by aplikoval nějakou černou magii nebo měl pakty s ďáblem a podobně. Tak v další fázi Mukat nebo jeho pomocníci vlastně ukázali ty mučící nástroje. Občas to vedlo k tomu, že se samozřejmě někdo mohl už jako se nalomit, ale většinou zůstalo u toho, že opět řekli, že nic takového neudělali. Potom už došlo vyloženě k aplikaci těch mučících nástrojů v pořadí většinou takovém palečnice, španělská bota, do toho se ještě dotyčený nebo dotyčná posadil na tuto čarodějnickou stolici. Existovaly vlastně i návody na to, jak aplikovat ty mučící nástroje. Tady právě návštěvníci můžou některé z těch návodů vidět. Je to z hrdelního řádu Marie Terezie z roku 1771. Můžeme si teda konkrétně nějaké mučící nástroje ukázat a vyzkoušet? Teda? Určitě můžeme. Máme tady ty palečnice. To byla nejčastější forma vlastně toho mučení. Takhle se to zvedlo, vlastně ta vrchní část. Tam se vsunuli ruce, jo? Ano, takhle? Ano, přesně tak, se vsunuli ruce. A tak potom utahovala. Co to dotahovala? No. No, to by stačilo, ale... Toto je takzvaná španělská bota. Ta se nasazovala na holeň a při stažení vlastně drtila holení kost a trhala svalstvo. Tady to bylo klíčno, to jo? Přesně tak. Tady se to nasadilo. A takhle se vlastně utahovala ta bota na noze oběti. Toto ale nebyl mučící nástroj, ne? Toto nebyl mučící nástroj, toto je v podstatě popravčí meč, který používal Kat. Pokud se oběť přiznala a byla spolupracující s tím tribunálem, tak předtím, než by byla upalena zaživa, mohlo dojít k tomu, že byla sťata a spaleno bylo jenom to mrtvé tělo. Dále tady máme například masku hanby. To je tady toto zařízení. Maska, která se nasazovala oběti na hlavu, má přibližně 2 až 3 kila. A docházelo velmi často také k tomu, že tato maska se nasadila oběti, když seděla třeba na té samotné čarodějnické stolici a měla nasazené i ty palečnice. Docházelo tudíž ke kombinování těchto prvků. A ta maska vlastně, jak byla nasazena, tak v případě, že člověk se snažil nějak promluvit nebo vlastně vykřikl bolesti, tak tady ta trubice, vlastně ty zvuky zkreslová a vznikly z toho jenom takové opravdu skřeky, někdy, které se blížily i zvířecím zvukům. Tady úplně na kraji potom máme takzvané housličky, což jsou dřevěná pouta. Ty se vlastně dali takhle kolem krku a oběť protlačila vlastně ruky. Tak, ruce, vlastně. Tady takhle, se, jo? Ano, takhle se to uzavřelo, tady se dal ještě zámek. Kamile, prosím vás, já mám takovou soukromou prosbu. Nemohl bych na chvilku si u vás půjčit skřipec? Budu mi potěšením. Ten skřipec jsem si totiž půjčil na naši produkční Tiboru. Tiboro, naposledy se tě zeptám a ty si rozmysli, co odpovíš. Přidáš mi nějakou korunku za natáčecí den, ano nebo ne? Ne. Ty čarodějnice! Přiznám se bez mučení, i když je tato výstava o čarodějnických procesech velice zajímavá a vřele vám ji doporučuji, tak já jsem docela rád, že opouštím toto studené sklepení plné utrpení vstříc novému dobrodružství. A tak jdu s děravou patou, mám horečku zlatou. Vydáváme se až k hranicím s Polskem do regionu Zlatohorska. Tato oblast je skutečným krajem pokladů. Uchvátí vás krásná, nedotčená příroda. Důkazem je i národní přírodní rezervace Rejvíz. V samotném městečku Zlaté hory pak najdete muzeum, které je zaměřené na těžbu drahých kovů. A Zlatohorská hornická naučná stezka vás dovede až do Zlatokopeckého skanzenu. Já zrovna po té trase jdu a říkám si, to by bylo, kdybych našel takový malej zlatý valounek. To by byla výhra. Ale vy můžete vyhrát mnohem víc. Máme zde totiž soutěž, kdy jeden z vás získá pobyt až pro 5 osob na 2 noci se snídaní v areálu Skyland Ostružná, včetně návštěvy expozice hudebních nástrojů, pronájmu kol nebo koloběžek a tenisového kurtu. Soutěžní otázka zní, ve filmu Kladivo na čarodějnice roli inkvizitora Bobliga stvárnil za A. Vladimír Šmerál a nebo za B. Rudolf Hrušínský.
Správnou odpověď nám pošlete na adresu soutěž.loskuták@nova.cz nejpozději do středeční půlnoci 19. srpna. Jméno výherce zveřejníme na našich webovkách. A víte co? Já se teď jdu povolídnout po nějakém tom rýžovišti. Na řece Olešnici v údolí ztracených štol narazíte na středověký hornický skanzen, kde si v malebném údolíčku můžete prohlédnout repliky dobových zlatorudných mlýnů a hornickou osadu. Rýžoviště jsem zatím nenašel, ale našel jsem tady skvělého průvodce Vladimíra. Kde se vlastně nacházíme? Nyní se nacházíme ve zlatohorském hornickém skanzenu. Kdy se tady začalo těžit zlato? Těžba v nějakém velkém, mimo nějakých předchozích nálezů, které tady byly takové jednotlivé, tak ta začala začátkem 16. století. A to bylo na popud toho, že vlastně velký vědec a badatel Georgius Agricola napsal 10 knih o tom, jak nalézt lokalitu, kde něco najdete, což vypadá jako povídání o ničem, ale je to asi to nejpodstatnější, jak to vydobít, jak to zpracovat, upravit, prostě všechno. To by ještě nebylo úplně jako komplet, kdyby to nebylo doplněné i výkresovou dokumentací, kde byly plány staveb, které se tady vlastně v tom skanzénu nachází. A jak se tady vlastně to zlato těžilo? Tady je to dobývání takzvaně v měkkých cechách, to znamená na plaveninách. Jakoby štěrk, to vypadalo spíše buď systémem štolek, nebo systémem šachtiček. To tenkrát při té mechanizaci v tom středověku bylo pouze krumpáč, lopata, kolečko. To jim muselo stačit k tomu, aby vydobili do těch koleček a dál to vést na další zpracování do těch mlýnů. No a to by mě zajímalo, jak vlastně tyto zlatorudné mlýny fungovaly. Zvenku ty mlýny vypadají pomalu identicky. Ten horní má oficiální název stoupa. Já používám rád i název hamr a to nám naznačuje z té němčiny, že vlastně tam v té horní mlýnici jsou 4 kladiva, které rozbíjejí ty kusy na řádově půl centimetrové kusy. A po plošině mezi horním a dolním mlýnem se to převezlo do spodního mlýna a v tom spodním mlýnu už je skutečně mlýn. A nebyly to mlýnská kola jako na mouku, ale je to systém kuželového mlýnu, systém spíše na mletí kávy. I když tam padne větší kousek, tak dlouho se to mlelo v tom mlýnu, až se to pomlelo úplně na prach. V tomto stavu vlastně už to potom bylo připravené na flotaci, kdy se vlastně rozdílem měrnej hmotností pomletého kamene a zlata se to odlučovalo ve vodním prostředí od sebe. Ty částečky zlata, to byl vlastně ten komponent, který se musel přetavit, aby to bylo potom nějak komerčně prodejné. No, takže to teda musela být pěkná dřina. Byla... A museli moc dobře vědět, kde mají těžit a takové, protože ty náplavy tady nebyly všude ve stejné koncentraci, že? Chtěl jsem se zeptat, co naše diváci, když se sem vypraví, co tady můžou vidět? Můžou navštívit i hornickou osadu, která byla vybudovaná a jako doplněk toho na přístupových cestách se tady vybudovala na jedné straně a na druhé straně strážní věže. Můžou si tady lidé zkusit rýžování zlata? Na to jsme tady speciálně vybaveni v prostoru pod mlýny, kdy máme 2 klemy, 2 nádrže a návštěvníci si můžou zkusit rýžovat. Ano, my tady stojíme přímo u Olešnice. Je ještě vůbec zlatonosnou řekou? Je. Je. Já si zatím pevně stojím. Zlatovní je, ale není oficiálně povoleno jako v ní rýžovat. Aha, dobře. No ale já to stejně asi zkusím. To by v tom byl černo, abych tady nějaký to zlatý zrnko nenašel. Klid, klid. To se trochu trpělivosti. No, my společně se uvidíme příští týden ve Zlínském kraji, který procesujeme křížem krážem. A tak prosím vás, nenechte si ujít v létě, loskutáka na výletě.